Vzrušitele, který oznamuje, že právě dnes vstupuje Slunce do našeho znamení a bude tady pobývat do 6. listopadu, než se přesune do znamení Lva. A mám tady tradičně připravené věci na automatickou kresbu. Udělal jsem si green screen nebes, připravil jsem si karty a hvězdné poselství Anděle Hvězdné a Valmy, jak mám přetavila Groženské mysterium, no a také tarot pana Rohlíčka. Já, když jsem si procházel vlastně jednotlivá měsíční sluneční znamení, sluneční zatmění v tomhle roce, tak mě vlastně nejvíc zaujal právě měsíc červenec obecně pro vás, protože je vidět, že vaše nejvyšší snaha je v tomhle měsíci propojovat ten duchovní svět a ten praktický svět. Vlastně je tady neustále kladení otázky, jak to udělat, abych byl v klidu, abych nic jako nenechal, řekněme, náhodě a abych ty věci jako zvládnul. Chodí mi, že budete jako vypouštět v podstatě v průběhu celého roku, no to už začalo samozřejmě v lednu, ale budete vypouštět určité věci uvnitř sebe, že nějaké staré vzory a zejména, co se týká vašeho zdraví, a budete vypouštět to, co vás vlastně omezuje, co vás už dál neposouvá. Hodně mi tam chodilo téma diet, změny stravovacích návyků. A vy, když tohoto uvnitř sebe uvolníte, tak vlastně propustíte různé sebe omezující struktury, strachy. A řekněme, že 16. července to bude vlastně vrcholit zatměním měsíce v 6. domě a tam se vám to může podařit úplně jako propustit. No a pak mi chodil jako astrologicky významný, řekněme, prosinec, kde 26. prosince máte sluneční zatmění, který vás posune jakoby směrem k novým začátkům. Ještě se dívám. Ještě tam máme, to už máme ale za sebou, nebo respektive radce to mají za sebou, kdy Uran vstupoval do Skopce, to bylo v období dubna. A tam, jako kdybyste se vnitřně rozhodovali pro takové žití ve své vnitřní pravdě, jakože nechcete už více potlačovat svoji vnitřní pravdu, takže tam s tím mohly přijít různé změny ve vztahu k lidem z okolí, jako ve smyslu veřejnosti. Takže ve vztahu k veřejnosti už se nechci nějak jako limitovat, stejně jako se nechce limitovat v práci, že tam mohly přijít určité změny. A pokud nenastaly, je možné, že nastanou v tom prosinci, kdy dojde ještě k hlubšímu uvědomění, co už vlastně nejde nějakým způsobem potlačovat. Já si teď vezmu tady kartičky a podíváme se, co k tomu ještě budou chtít dodat, jak to budou chtít dokreslit, spíš takhle. Jo, tak tady máme hned první kartu toho osvobození se od těch omezujících struktur. Je to vlastně vítězství nad nějakým vnitřním nepřítelem. A teď nevím, jestli jsem to řekl, ale vlastně když to udělám uvnitř sebe, nebo když vy to uděláte uvnitř sebe, tak vlastně to zvnějšku se už pak bude jenom dít. A může tady být čekání na nějakou zprávu, ještě potřebuji nějakou informaci. A je tady to, že jste plně vybaveni. Chodí mi to jako pod slovem zplnomocnění. Jste zplnomocněni k tomu udělat určité změny ve svém životě. Je tam i ta schopnost se vlastně bránit. A také mi chodí, nechci říct, že to je souputník, ale někdo, kdo tam vedle vás může být a kdo vám může ukazovat jako sám svým příkladem, jak to jde vlastně udělat. Takže já nemám obavu, že byste to neviděli, nebo že byste nevěděli přesně, čeho máte docílit. Znovu tady je ta
potvrzená informace o čekání na zprávu. A hlavně je tady čistý záměr. Čistý záměr je, že pokud budu chtít provést změnu, tak ta změna by neměla být jako dělaná ve vzteku. Vychází vlastně z toho vnitřního uvědomění. Moje vnitřní uvědomění je nějaké a já jazykem lásky začínám nastolovat svoji pravdu, začínám dělat jednotlivé kroky, ale není to ve vzteku, není to ze vzdoru. Asi takhle. No a teď už se podíváme pomocí automatické kresby, co všechno tady vy můžete uvolnit vlastně. Tak se na to mrkneme, radci. No je to zajímavé, u vás mi tady chodí nějaká omezení, ale jsou to omezení čistě jako vaše, ne skutečná, domněnky, že mě omezují třeba minulé životy nebo nějaká traumata. Ve skutečnosti to, co tady cítím, je nějaká přichycená energie k první čakře. Není zatím pojmenovaná. Spíš mi přijde, že to je nějaký smutek energie, který může být nějakým vaším zhmotnělým strachem. Jakože si vytvoříte energetickou bytůstku vlastně ze svých strachů, ze svých obav, ze svých omezení. A možná by vám pomohlo, jo, kdybyste si uvědomili, co tam u vás jako je přilepenýho. Možná tomu dali i ve své mysli tvár a pak ten tvár prostě nějakým způsobem odstranili v duchu, no, štípačkama, nějakou šňůrkou, že byste to odřízli, nebo byste přizvali nějakou duchovní energii, třeba fialový plamen, Saint Germaina, nebo cokoliv, co vám přijde a vlastně uvolnili to pryč, protože mě nechodí, že to je energie jako zvnějšku, že by tam skutečně byla jako přilípnutá nějaká bytost, nějaká duše, která by vás obírala o energii. Spíš mi přijde, že to je nějaký elementál, kterého jste si tak jakoby nevědomně vytvořili. No a pak tady cítím vlastně klid, že ta první čakra jakoby je v klidu a čeká jenom, až z ní sejmete ten stan jako šlem, který jste tam vytvořili svými obavami, strachy, jak to bude. A už cítím, že má být něco nového, ale ještě nevím, co. Strach, jestli přijdu o nějaké jistotky a podobně. Je tady i trošičku strach ze sebeprosazení. Co by se stalo, kdybych já byl jako úspěšný? Co by na to řeklo okolí, co by na to řekli lidi. Už tam je i trošičku, že ještě to není, ale už si představuju, jak se s těma druhejma o tom dohaduju. Že mám tendenci věci skrývat, jako mít je v záloze, ty plány. A pak tady dělám, že vlastně se nic neděje, že nic neplánuju, žádnou změnu. Je to všechno tak jako skrytý. Ale je to ze strachu, který je obtočený kolem té první čakry. Ale chodí mi, že vy se můžete jakoby sklidnit, že nemusíte jít nutně do boje, ani toho vnitřního, jako s tím okolím. Že je důležitý se zacentrovat. Když se zacentrujete, tak se vám začne pomalinku odvíjet taková cestička, jako se to tady vykresluje. A ta cestička představuje jakési duchovní spojení s někým, kdo by mi mohl třeba v budoucnu pomoct. Ale je to velmi jemná jako vibrace, kterou tady vypouštíte. Možná to je ta osoba z těch karet. Že, která vám může v budoucnu nějakým způsobem pomoct. Ale ta cestička se začne odvíjet, až když se tadyhle vnitřně sklidníte.
ještě tady do toho kecá ego, jako hodně teda. Dělá to nenápadně. Spíš jsou to takové, jako vy spochybňujete vlastně sami sebe a svoji cestu a to nové. Sami to spochybňujete. Sami to, vy to vezmete ještě dřív, než se to stačí rozvinout, ta představa, a hodíte to do kytek. Takže to je úplně nepraktický, to, co vám chodí. Takže to ego vlastně tímhle s tím způsobem posiluje svoji pozici a tak se jako směje, dělá. Zase mi to podařilo. No, dobrý. No, je tam trošičku neochota převzít za něco odpovědnost. Chodí mi jako něco ve smyslu za svoje štěstí tady na zemi, no. Že vždycky najdu něco, proč nemůžu být šťastný. Protože tohle, protože tamto, protože vnější okolnosti, třeba. Takže vlastně já si tady pěstuju kolem sebe další jako strachy, ale jsou to v tuhle chvíli jenom alibi, jako proč nemůžu být šťastný. Proč nemůžu udělat změnu? Já nemůžu udělat změnu, protože a něco vymyslím. Ale vy to máte tvrdě jako obhájený. Jo? Vy si to tady hle vyloženě si to tady hýčkáte a taky o tom moc teda jako nemluvíte. Vy si to necháváte pro sebe a kdyby se náhodou někdo zeptal, tak to máte připravený. Je to tam, ale tím se vám znesnadňuje ta cesta. A zase tady se odvíjí nějaká nitka. Aha. Ta nitka vede k zemřelým, k někomu, kdo tu není. Takže kdyby tady nebyly tyhle ty výmluvy, tak pak tady ze světla a z lásky může přijít podpora vašich plánů. Jakože někdo, kdo zemřel ve vaší rodině, babička, prababička a tak, a chodí mi tady spíš ty ženy, tak by se jakoby postarali o to, aby se vaše plány začaly jako odvíjet s lehkostí. No a teď tam jako můžou jenom být, tam jenom jako sledují. Co vy tam jako dole tropíte. Bezvod. Narací, bezvod. Ale intuice vám krásně jako funguje, intuice vám to říká. Jo. Necítím tady jako blokaci. Vy to teda všechno vnitřně víte, ale spochybníte to tím egem, vymyslíte důvody, proč to nejde a ještě se tadyhle namotáte strachy. Takže tohle je to všechno. Je vlastně potřeba propustit, že? Vidíme, co ještě se tady zobrazí. Jo, jakože duše má nějaký plán, no to mě tak úplně jako netankuje. Takže je to i neochota se podřídit vyššímu plánu. Ale není to zase jakoby skrz nějaký blok, je to prostě neochota. Já nechci. Mám to už vymyšlený jinak. A tím to jako těžké. Tak mě tak napadá, že se podíváme v družnánským mystériem, co nám to má říct. Jestli tady je teda aspoň něco z karmy, co vás skutečně jako blokuje, anebo jestli to je skutečně jenom na vás. Dynastie. Tak. Já si to tady přikreslím. Vezmeme si skripta a mrkneme se na to. Co to tam řešíte nebo neřešíte. Tak. Já se tady postrčím pod mikrofonem. Náhled, svoboda, uvědomění, nový začátek. To je to, čeho vy můžete dosáhnout. Tak. Mně chodí přečíst zisk. Tato karta ti potvrzuje, že trápení, kterým jsi prošel, nebo ve kterém ještě jsi, má původ v minulém životě. Symbol sám je klíčem k otevření a uvědomění příběhu a zároveň má schopnost z příběhu osvobodit.
Pokud využiješ tento proces, jež se ti zde nabízí, odstraníš vliv minulosti. Je to nové narození s přijetím plné zodpovědnosti za vše, co se ti v životě děje. Nebude dále třeba hledat viníka. Jsi svobodný. Takže to je to, co jsem říkal tady u té komunikační čakry. Ale přece jenom je tady nějaký vliv, tak si přečteme archetypální vhled. Rozkrývá se tady příběh ženy, která přišla o svého muže ve válce a která byla nucena kvůli životním okolnostem pojmout za manžela někoho, koho neměla v lásce, na koho se zlobila, protože jí každý den připomínal tu velkou ztrátu. Zároveň její děti museli odejít, ale příběh neříká, zda se vrátili. Je to jenom zoufalství a strach matky. Doporučení meditaci, kterou si máte udělat, se spojte se svým minulým životem. Navštivte momenty, kdy jste přišli o život, tím, že je nahlédnete, mohou ztratit moc nad vaším životem tady a teď. No. Jo. Mně přijde, že všechno se zde potřebovali slyšet. Takže dobrý. Takže návod máte. Udělat si meditaci, podívat se, kde všude jsem teda zemřel, propustit to. A ztratí to nade mnou moc, pomůže mi to pročistit i tohleto. Nechodíme ale dělat to za vás. Jo, máte to informaci, pracujte si s tím. Tak. Zatmíme se teď pomocí tarotu pana Rohlička do vašeho čakrového systému. Ještě pomocí čeho můžete dosáhnout? Nějakého odpoutání, to už tady víme. Nějakého zakončení, super. A máme tady Lunu, která nám představuje určité strachy. Takže ty strachy tady prostě stále pozůstávají. Že dokud si vy skutečně neuděláte tu meditaci, nepropustíte to, tak tam ty strachy budou. I přesto, že tam dojde k nějakému zakončení. Je tady hledání řešení, co se týká bydlení. I přesto, že to je obecný výklad, tak mi to chodí takhle konkrétně. Je tady hledání řešení kolem bydlení. Jednak tady přemýšlíte, buď o tom s někým se stěhovat dohromady, nebo naopak od někoho se oddělit. Přestěhovat se z vesnice do města nebo z města na vesnici. Je na to navázána nabídka nějaké práce. Jsou tady určité stresy namotané na druhou čakru. Můžete mít pocit, že jste úplně jako vyhořelí, že tu není nic, co vás naplňuje. Na druhou stranu tady můžou mít muži, radci hodně sexuální jakoby touhy. Ženy by tady měly asi jinou kartu, ale zajímavé je, že tady máme ještě třetí čakře slunce, co znamená, to je to, že potřebuji posílit své sebevědomí, ale zároveň musím omezit vliv toho ega, což zase slunce představuje naše ego. Je tady i karta, která odkazuje k tomu vyjasnit si vztah s partnerem, jako říct si, jak to teda máme, tak jsme teda přátelé, anebo jsme teda milenci, nebo plánuješ si mě někdy vzít, nebo tak chceš žít jako v trojici, nebo jak si to představuješ. Jsou tady obrovské stresy kolem toho vyjádřit ty věci. Přitom v té intuici je hodně jako plodnosti, hodně nápadů. A zároveň i ta císařovna je takovým ťukáním, jakože možná bych chtěla dítě.
Zajímavé je, že tady máme takhle dvě věže, to znamená, že radost a starost se točí vlastně kolem bydlení. A pak tyhle ty dvě karty, které se dotýkají práce, mohou být skutečně hledáním té pravé práce z úrovně srdce a touze po nějakém stálém příjmu nebo po nějakém potvrzení té práce legální cestou, že tam mám nějakou smlouvu, dlouhodobou smlouvu. Takže tohle to tady hraje v tom, co vy řešíte, roli. Dobře. Vidíte, karty jenom se skládá takhle dovnitř. No, co dál? Nevím, chodí mi vyložit ještě na vašeho partnera, pokud máte. On si chce poustevničit, jeho svět je takovej potemnělej, není tam moc naděje. Taky se chce odpoutat. Srdce otevřený má, ale ví, že musí jako začít nějak nově. Potřebuje hodně trpělivosti. A hlavně si potřebuje v té samotě vyjasnit svoje myšlenky. No, není to, že by vás neměl rád. Na druhou stranu ty energie té samoty a toho odpoutání tam jsou docela dost silné, i když ty karty nehovoří vyloženě o nějakém jako rozchodu nebo rozcházení. Spíš o potřebě se jako vzdálit a jít do toho svého vnitřního světa. Tak to přeložím sám, ať to pracuje. Nevím, chodíme ještě u vás, rád si udělat takový náhled jako do konce roku, čistě jenom pro tuto chvíli, jako nic zásadního. Točí se to všechno kolem lásky. Přestože se zdá, že neprožíváte úplně ten jako vrcholek, ale naopak spíš takový jakoby to dno, tu odvrácenou tvář té lásky, můžou tam být, řekněme, nějaké finanční potíže. Asi ne u všech, ale ta karta přece jenom vypadá na finanční potíže a z toho plynoucí potíže v lásce. Problém tady je, že se něco už dlouho jako tahne a už by to chtělo jako zakončit. Možná příliš radovánek, možná příliš takových jako projevů nestřídmosti. Je potřeba získat zpátky jakoby svoji sílu a své postavení mi chodí a dávat začít o sobě vědět. Jsem tady, halo, slyšíš mě? Jsem tady s tebou. Mluv se mnou. A pak vlastně může přijít jakási spokojenost, i když na straně vaší. Z okolí vám tam bude proudit jako taková energie, tak jako udělej si pořádek v životě, tak jako udělej nějakou změnu, když si furt tady stěžuješ. Je vidět, že se jako rádi máte, ale potřebovali byste získat jako náhled nějaký sami o sobě, ne jako někým předaný. A máte za to, že vám v tom pomůže nějaké přátelství, že vás někdo někam pozve a vy tam odjedete, pohovoříte s nima, zároveň si tam vyčistíte hlavu a poskládá se vám to tak nějak jako ten příběh. Zajímavé je, že od takové té vnější jako radosti a oslav to jde jakoby do skromnějších oslav, vítání, radosti. Pod tohle s tou kartou já mám spíš položené takové, jakože vám někdo věnuje svůj čas a pozornost a lásku. Tady je to spíš takový, hej, jdem se opít. Je taková ta bezbřehá zábava. Takže v každém případě v těch kartách je cítit to, že vás to stáhne do vnitřního procesu, kdy vy si ty věci jako budete ujasňovat a zároveň se už budete stavět za svoje přesvědčení, což vám dá nějaký klid. Trošku mi to pod tou kartou silou přijde, že v tom vztahu, pokud nějaký máte, tak že vám to tam bude dělat trošku neplechu, že to bude takový spíš souboj, tahanice, než dohoda, ale řekněme, ty karty vám to takhle jako nastínují, tak s tím asi nic moc dělat nejde. Tak to je jediný, z čeho jste tak jako schopli. Dobře. Tak to by byly karty na takový jako výhled
co ještě byste potřebovali? Jako k té kresbě mě už jako nic nechodí, jo. Mně přijde, že to řeklo všechno, co mělo. Tak se podíváme a uděláme kam nás zavedou. Matka země, otec vesmír. Když miluješ své nepřátele, získáváš duchovní moc. To je přesně to, jakoby, co jsem viděl v těch kartách, takže tak jsem měl jako střední kartu lásku a na tím tu sílu. A vzpomeň si na svůj první boj s matkou, uvědom si to spojení. Klíč leží v tvém vědomí. Matku se učíš milovat po celý svůj život, stejně tak svého otce. V tom získáváš sílu pro život. No a proč se tady hovoří o bojích? No protože tady za tím Cezajelem je jakoby zkušenost té staré výchovy toho musíš, takhle se to dělá, jak to děláš, proč mi to děláš a tedy a tedy. Takže vy jako kdybyste si uvědomovali to, že i za tím vším je vlastně skrytá láska, jenom neschopnost utvářet ty dohody. A to je to, co jsem viděl jako v tom výkladu, že tam není úplně prostor pro nějaké dohody, protože i asi k nějakým dohodám nedocházelo mezi mámy a matkou či otcem. Zároveň to ovlivňuje váš vztah k matce zemi a k otci vesmíru, to znamená, že některé věci se snažíte jako vydupat ze země nebo násilím se škrabat z oblohy, jako proč mě ten osud nepřeje, proč jim to funguje a mně ne, no protože já vlastně se furt jenom dohaduju se s těma nebesama, dohaduju se s tou matkou zemí. Vlastně to je pořád takový jakoby neustálý, vleklý boj. A takhle, když to říkám, tak to zní jako okay, strašně, ale ono to je nějaký vnitřní nastavení, že ono to neprobíhá v téhle intenzitě. Jo, vy tam budete mít jenom takový bože můj, proč já nemůžu mít to, co chci. Jo, nějak takhle. Vy získáte sílu pro život z toho, když si uvědomíte lásku skrytou za. Lásku skrytou zatím, když něco nedostanu, zatím, když se moje přání nesplní, zatím, když mi je něco odepřené. Možná, že i tak, jak jsme tady hovořili o tom novém směru a o tom duchovním a tom praktickém, možná, že najdete i nějaký jiný způsob, jak tím životem mít. Možná vám to už chodilo, možná vám už chodily i ty cesty informace, co máte změnit, jak to máte udělat. Takže teď jenom následovat ty vnitřní impulzy. Dobrá. Tak, karty jak nahoře, tak dole. No tak vydáme, tak se mi tady obrátila karta já sám, a teď jo. Proč ne? Já sám to zvládnu, viď já potřebuji nějaký vesmír, nějakou zemi. Já sám. Princip nahoře je záměr. Princip dole, dobře míněná rada. To se nám spojuje v převrácení ideje. Já sám to udělám. Takže, princip nahoře záměr. Chce se po vás, abyste nějaký záměr měli. To znamená, aby se tenhle rok neobejdete bez záměru. A bez pracovního záměru, bez vztahového záměru, bez... si sami. Zároveň mi chodí, že tak, jak vám to chodí, protože to je jakoby energie, která k vám přistupuje dolů, tak zajímavé je, že dobře dáváte ty rady po lidem v okolí, ale vlastně byste je měli velmi dobře poslouchat. Proč? Protože to, co říkáte, náleží vám. Dobře míněná rada. To je princip dole, to je něco, co vy dokonale v tuhle chvíli žijete. Vy dobře míníte a dobře dáváte rady. Ale ne sobě. Tyto dvě energie se tedy spojují v tom, že máte tendenci převracet ideje. To znamená, že vy dáte někomu dobře míněnou radu. Dostanete jednu dobře míněnou radu zpátky a tu hned vy převrátíte tak, aby zapadla do vašeho obrazu, ale aby vám neuškodila.
přece nejlíp, jak to mám dělat. Jako, mi nemusíš říkat, co mám dělat. To jenom právě potvrzuje to, co říkáš. To, co žiju. Takže vlastně se vás nic nedotkne. Nic nespřehází vaše plány. Nic. Prostě já sám. A když vám odkryju, že karta já sám vlastně představuje v tarotu ďábla, tak vám je to trošku jasnější. Co to je za energii. A pak mi ještě hodně chodí pod tou kartou, protože jsme tady hovořili o těch zábavičkách, jo, o té nezřízené zábavě, ty tři kalichy. Já sám může být potom nějaký extrém v sexuálním životě, jo, že jsem třeba hodně promiskuitní, nebo... ale protože to je ta karta já sám, tak vlastně já se tím jako neužírám. To nechci říct, že vám to dělá špatně, jo. Vy se v tom jako vyžíváte. Ale je to navázané, teď se vezmu a stánu k těm planetám na odpoutání se od něčeho, co mi už jako neslouží. Takže ta karta já sám vlastně je jako propust destruktivní návyky. Ale než je propustíš, pochop, co tě k ním jako přivedlo a odpust, propust. Tak asi jak tak, no. Dobře. A máme tady ještě hvězdné poselství. Já si myslím, že to pak ještě doladím jednou kartu zlatýho kartopádu. Nějaký praktický kroky pro... No hele, co tady nám dopadlo. Tak co jim budeme pohrdat, že? A přesně tři. No, jaké štěstí. Vezmu to odzadu. Stanov si jasné priority. Záměr, stanov si jasné priority. Já věřím, že to je velmi jasné poselství. Sdílej svou bolest s druhými. To je to, co jsem říkal u té kresby, že vy si všechno jako tutláte pro sebe. Takže jestliže mám nějaké pochybnosti, jestliže mám nějaký strach, jestli mě něco bolí, začnu to sdílet s druhými. Jak pro Boha, ti druzí mají vědět, jak se cítíš. Jako, mají se hrát na hádankáře nebo ne. Co ti druzí mohou dát? To je otázka pro tebe, raku. Co ti druzí mohou dát? Můžou ti dát pochopení? Můžou ti dát vůbec nějakou radu? Co? Asi ne, viď? No jo, no tak třeba se tímhle výkladem něco pročistí malinko. Teď mě chodí vzít si ještě znovu skripta Grožďanského mysteria. Ještě jednou se tady mrknu už takhle mimo kameru, jenom na to, co nám říká. Aha, dynastie způsobuje touhu po věcech, které nemám, po bohatství a luxusu, možnosti dopřát si. A to tak, že v člověku to probouzí velké zoufalství. No... Zkaženost charakteru, prázdnota, tíseň, marná touha, nedostatek a bolest, to dám deskarmě rodiny. Takže to je to, co tam vám podtrhává nohy. Chodí mi, že to je navázaný i na tu kartu já sám. Jo, mám něco tadyhle nedořešeného z minulosti, možná vztahu s otcem, s matkou. To nějakým způsobem ovlivňuje moje vnímání reality, a to, jak se vlastně chráním, bráním. A zároveň to ovlivňuje nějak mé nevědomí, mé sexuální chování, možná tam je nějaké trauma. Takže zkaženost charakteru, prázdnota, tíseň, marná touha je jenom důsledkem. Jo? To není, že by vás ta karta odsuzovala, to vůbec. Dobrá, tak snad nám to zachrání trošku zlatý kartopád. Co říkáte? Třeba nám dá nějakou naději. No jo, no. Tak není vždycky posvícení. Na druhou stranu, když se takhle ve věcech rejteme, tak to má taky nějaký užitek a výsledek. Dobrý. Zdá se, že jsi v rozvalinách. No výborně. To je ale dobrá zpráva.
podařilo se ti zbourat stará omezení. Jej! Teď jen směle vykročit. Pláč, zranitelnost, není na škodu to ukázat. Sdílej svou bolest s druhými. Přijmi svou osobní sílu. Nesmíš tolik manipulovat. Já jsem předrazený týden a podobně. Já myslím, že to krásně zapadlo do toho všeho. Co říkáte? No tak jo, tak byť jste v rozvalinách, je to dobrá zpráva. Teď jenom zbourat omezení a trada a vytvořit si novou cestu a nový život. No. Tak nakonec to bylo dobrý to všechno zbourat. Držím vám palce, hradci. Ať se tady z toho dostanete, ať se vám podaří udělat si ten záměr. No a pak už se to jenom zlepší. No tak, tak říkají planety, konec konců. Koncem roku by to mělo být už fajn. Takže držím pěsti, to je štěstí a mějte se krásně. Pa, pa.